Dobrý den, jmenuji se Radek Víčka, pracuji ve firmě Petr Brhel International Transport. Obsluhuji zde traktor John Deere 6215R, který je zapřažený s cisternou MEPRO-Z. Cisternu MEPRO-Z máme asi 2 roky zpět, kde nejvíc jezdíme asi okolo Moravské Třebovy, kdy vozíme Digestat ke Xerionu, který dále zapravuje Digestat do Puru. Hlavní doménou asi je tady z druhé strany nejde vidět sací rameno, které dokáže do 3 minut nasát 18 kubíků. Dále asi oceňují natočení náprav, které hodně pomáhají při otáčení na poli. Dále má nejsilnější výběru ten Europe a dokáže nasát do 2 minut. Sací rameno, které pro obsluhu je vynikající v tom, že člověk nemusí vylízat z traktoru, jenom nasaje, potom přijde na pole, otevře zadní šoupě a Xerionu nebo technika ho vysaje zezadu. Na MEPRO-Z padla volba asi ohledně ceny a kvality.